Pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Veškerá podoba postav reálným osobám je čistě náhodná. Kovec! Já, barvím se, trojice. Hej, vojáku, kovec, dej drobáček, jinak za mnou neles. Hej, sněhu, kovec, pod mostem je fakt. Veronika vzala všechny peníze. Doufám, že máš chlast. Nemám, ale chci žrát. Nemáš něco k žrádlu? Žrádla je všude plno. Chce to chlast. Přesně. To nebylo letadlo naší společnosti a já na toto téma nehodlám diskutovat. Byl jsem u doktora a řekli mi, že už nemůžu mít děti. Ale Šones by ještě nějaký chtěla. Řekni mi, co mám dělat. Najdi svoje poslední žijící sémě. A hojda, já jsem Jirka Srál a chtěl bych se tady někde vysrat. Je tady někde zlatý prkýnko? Ne, jak vidíš, sereme všude. To nic, to bych měl zase osypky. Zkusím kašnu, 89. se tam hodil kondom. Tam se koupou cikánky, to už máš narozený. Toč to. Máš to? Ty krávo hustý jako svině. Tohle je úplný hovno. Teď toček rozkopu toho dětka. Baví mě kupat do starých lidí, ale když jim ještě navíc upadne hlava, prostě pohoda. Pohoda. Tyjo, ty jsi fakt hezký, teda hustý. Paráda, je tady. Teď už jenom rychle běžet na sterilizaci. ...0068 slyší. Patente, Boriši. Naši špehové zjistili existenční problém ve vaší zemi. Co se děje s Agrofertem? Ne ve firmě, ale ve vaší zemi. Co se děje na Slovensku? Ne na Slovensku, do hajzlu. V Čechách jsme zjistili, že Meissner se chce znovu reprodukovat. A to by znamenalo konec České republiky. Seru na Českou republiku. A také v 89. nezaplatil daň z příjmu, když prodal svému slepému sousedovi ruskou vlajku, kterou vydával za českou při sametové revoluci. Ten chlap je doteď na vozíčku. Už letím. Ahoj, Sárinko, zjistila jsem, že Meissner hledá nějakou prázdnou dělohu a říkala jsem si, že by se ti nějaký nový sobě hodili, aby si už do konce života nemusela do práce a mohla si pindat ty svoje kraviny o morálce a celý ty videa zastrávat reklamou. Ahoj, mami, skvělá zpráva, sobě potřebuju, jedu do Pardubic. Ahoj, je tady někde mrtkologie? Nevím, koukám na západ. Ten hajzl mě sundal v prvním kole. Má rypák tvrdej, jak je pínková kolena. A, tak já se tady podívám. Já mám 39 horečku a já jsem doma ležel a půjdu si teď se lehnout. Ano. A nezapomeňte, 30x denně Neurol a bude to dobrý. Ruce nahoru a to svinstvo zahod. Ne. Vidíte, je to pes. Ale kšiltovku má po tobě, takže platit budeš. Zdar, pokud chceš druhý díl na YouTube, tak dej 1000 lajků a sdílej. Do komentů mi napiš, o čem by mohl být.